Jméno? Marie Dostálová. Údaje o narození? 9. dne měsíce přátelství roku 64. Povolání? Plašnice v Národním mírovém družstvu pro pěstování obilí. Údaje o rodičích? Otec je Tomáš Dostál, kontrolor ve Vepříně Vítězného lidu v Rovné Hůrce. Narozen den sjednocení roku 36. Matka Monika Dostálová, rozená Pecháčková, uklizečka na úřadě svornosti v Mírovém Benešově. Narozena 1. dne měsíce Svobody roku 34. Zemřela 20. dne měsíce Srdce roku 78. Kdy vás otec začal zneužívat? Kdy vás otec začal zneužívat? Cože? Začneme s první fází. Levá ruka. Prosím. Otec mě měl rád. Vždy se dokázal postarat, abychom neumřeli hlady. Lžete, paní poškozená. Váš otec se o vaše blaho nikdy nestaral. Vždy se staral jen o blaho své. Ne, to není pravda! To jste si... To není pravda. To není pravda. To není pravda. To není pravda. Že ne? Jste zmatená. To se obětem stává. Nejsem zmatená. To je dobrý. Potřebujete si to jen promyslet. První fáze dokončena. Začněte s druhou fází. Proč mi nevěříte? Já vám říkám pravdu.
Říkám vám pravdu! Pochoduj, nejsi tu na rekreaci. Vyhlášená karanténa ve vesnici Poupě bude do několika dnů ukončena. Příznaky smrtelného viru zde byly ojedinělé a nerozšířily se mimo vytyčenou oblast. Úřad nejmilovanějšího v kooperaci s Federativní ochranou milovaných vydal prohlášení, jež se vyhrazuje proti nepodloženým tvrzením o dalších ohniscích bílé smrti. Šíření těchto zpráv ukazové ve světle aktuálních vyšetřování stojí za mutací moru sučenky a jeho šířením ve vesnici Poupě. O konkrétních pachatelích již Ahoj, Federativní Aničko. milovaných pátá. Že nemám čas. Všem zdravým i nemocným Nedáš si ani kávu? posíláme tuto Teda, krásnou je to Melta, ale je... Kde to je? Měla jsem to vždycky tady. Tady jsem ti ho připravil. Nechceš tady zůstat? Naposled? Zaplatím ti. Možná jsem prodejná děvka, ale mám svý zásady. A nehodlám do sebe nechat strkat ptáka od někoho, kdo popravuje lidi. Jen odsouzené. A už jsem s tím přestal. Kvůli tobě. Teď už jen vyslýchám. Tak prosím, jen poslední šanci. Víš, já jsem to nedělala jenom pro peníze. Měla jsem tě fakt ráda. Ale pro svou matku už nemůžu. Už ne.
Ty mě nemáš ráda, mami. Nechceš být se mnou doma? Chci. Moc chci. Můj tatínek by za mnou hnedka přišel. Tak pochodujeme, holubičko. Nebo snad už jste přišla na pravdu? Dále. Milovaný den, pane komisaři. Paní Dostálová je připravena k výslechu. Jak jste si přál? Jak dlouho spala? Vůbec. Spala celou noc. Výborně. Koukám, že jste vzala má slova o přemýšlení vážně. K čemu jste dospěla? Vidím vám tu zničenost na očích. Ten jed, kterým vás nakazil váš otec, když jste byli spolu sami doma. Tak mi řekněte, že je to pravda. Řekněte, že mám pravdu. To není pravda. Můj otec mě miloval. Máte to? Mám to. Můj otec mě miloval. Tak jsem to ale nemyslela. My víme, jak jste to myslela. Ale tady se ptáme my. Kdo všechno u toho tehdy byl? Kdo sledoval, jak vás otec przní? Byl tam Antonín Čepička? Vladimír Jindra? Tomáš Daněk?
to všechno děláte? Proč mi ubližujete? Ale my ti pomáháme. Trestáme viníky, ne oběti. Řekni nám, co chceme slyšet. A já ti slibuji, že do těchto míst se už nikdy nepodíváš. Řekni mi, jak ti přitom otec stípal cigarety o kůži a budeš svobodná. Můj otec byl celý život nekuřák, takže jediná stvůra, která tady típe cigarety o kůži, jste vy. Druhá fáze dokončena. Připravte papíry pro obvinění paní Marie Dostálové z útoku na veřejného činitele. Zároveň dejte adresu Marie na bydliště Státnímu úřadu pro mateřskou lásku. Obviněná trpí duševní poruchou, která ji nadále zabraňuje vykonávat funkci milující matky. Na moje dítě mi nešaj. Slyšíte? Na moje dítě ne! Prosím! Skvělá práce, kolego. Ano, výborná. Hele, můžeš mi prosím tě dodělat tu zprávu, já se teďka musím nutně odskočit. Za hodinu mám ještě jeden výslech, ale nějakou kostru jsem ti schopen se smolit. Skvělý. Dík moc. Proč nám ubližují, tati? Co mám dělat? Co mám dělat? Neměj strach. Panika je to poslední, co potřebujeme. Díky bohu. Je to jen bílá nemoc. Při bílé smrti bys už krvácel z čelních otvorů. Tak proto se necítím hruď a hůře se mi dýchá. Je to komplikovaná choroba. Někdy se projeví víc, někdy míň. Neprošel jsi s nějakou stresovou situací? I ta to může zhoršit.
To ano, prošel. Určitě mám pravdu. Dám ti další lahvičku léku. Kermoquin. Jo, tady tě máme. 2krát denně tyhle tablety. Až necitlivost na hrudi odezní, vrať se najednou denně. Děkuju. Předepsal bych ti Lermaquin, ale ten je pouze pro občanskou třídu AX a výše. Nechceš požádat o zvýšení občanského statusu? Chtěl jsem, ale stranický body jsem investoval do lepší pracovní pozice, abych si udržel vztah. To se sice nepovedlo, ale aspoň jsem teď na pozici, ze které mohu společnosti více prospět. Dobře jsi udělal. I já před lety udělal něco podobného pro peníze. A vidíš, z kuchaře doktor. Nicméně, jako letitý kolegové, neupínej se tolik na ženské. Nestojí za to. Já vím. V mládí jsem se kvůli něm dostával do průšvihu, což mě stálo Ačkový status. Pak mě jedna napravila. A dneska se zase jinou snažím napravit já. Hlavně na sebe dávej pozor. Žijeme v těžkých časech. A už je nikdy nevíš, která by ti sice dala a která zase vzala. Žijeme v pravdě a lásce, to už samo o sobě něco znamená. My jsme povinni přijímat i dávat lásku. To říkal už doktor Galen. Jestli tohleto lidi nenaučíme, stanou se z nich láskokazové. A čím více bude láskokazů, tím spíš bude zlomených než darovaných srdcí. Příkladem. Musíme jít příkladem. Jídlo. Paní Bláhová? Lásku a čest přeji.
lásku a čest. Černá vráno. Anna je tady? Není. Potřebuju, abyste jí něco rozmluvila. Po občance C kategorie chcete pomoct? U Adolfa Hitlera. To jsou mi věci. Chci to i pro vaše dobro. Myslíte si, že nevím, v čem tady žijete? Sám jsem vzešel z podobných poměrů. Jsou ty poměry tam u vás nahoře teď lepší? Svět se rozpadá. Bílá smrt si přijde pro všechny. Prosím. Nemusí takhle žít. Ani vy ne. Jste asi hodně zoufalí, když prosíte. Ale své věci si vyřešte sám. Anna je u rybníka. Dole pod cestou. A buďte k ní milí. Nebo si vás najdu. Čekala jsem, že přijdeš. Víš, že moje máma vlastně není moje pravá máma? Byla to služebná jedné šlechtičny. To byla moje máma. Ale po porodu ji popravili za údajné roznášení bílé nemoci. Věděl jsi to? A když se o mě tahle služebná postarala, tak co udělal náš milovaný stát? Vyobcoval jí sem, aby tady spolu s ostatníma pošla. Lidé dělají ze strachu řadu chyb. Já sám jsem toho příkladem. Ovšem, my ty chyby můžeme napravit. Samozřejmě ne všechny, ale některé ano. Tak to zařiď. Naprav to. Ale nic na oplátku nečekej, hlavně ne mě. To, co jsem řekla minule, stále platí. Milovaný večer, přeji paní Dostálová. Milovaný večer, Iva. Jsem detektiv Rostislav a mám na starost případ vašeho otce. Je v pořádku. Mohu se s ním vidět. Váš otec je v pořádku. Opravdu. Ovšem, proto tu nejsem. Jsem tady kvůli vám.
Víte, donesla se ke mně jistá informace, že jste během dnešního výslechu nevybíravě napadla jednoho mého kolegu. Já jsem... Ne. Nemusíte se vůbec nějak omlouvat, já vás plně chápu. Ale neměl bych vám to říkat. Celá záležitost se donesla k vašemu otci a ten mě poprosil, zda pro nápravu věci můžu něco udělat. Můj otec. No, váš otec. Mimochodem velice upřímný, čestný a milý muž. Pro mě, a to myslím zcela upřímně, je radost s ním spolupracovat. To je přesně můj otec. Mám vám od ní vyřídit vzkaz, paní Dostálová. Máte se držet a udělat maximum pro to, abyste se odsud dostala. Teď tu máte být pro rodinu vy, když on nemůže. Když o mě o něm říkají taková vše. Já vím. Promluvím s nadřízenými. Ale zcela upřímně, tady nemáte být. Tohle není místo pro vás. Máte být doma, u rodiny, u svého syna. Ne tady. Ne v téhle vlhkosti, na tomhle místě. Já vám děkuji. Já vám děkuji za světlo, které jste mi sem přinesl. Nemáte vůbec zač. Světlo a mír duši paní Dostálová. Světlo a mír i vám. Všechno napravíme. Věřte mi. Držte se. Paní Marie Dostálová právě prošla 3. fází, už brzo s ní budeme hotoví. To je dobrá zpráva. Jak moc přiznala jeho násilnické sklony? Zatím jenom nepřímo. Má svého otce moc ráda a brání ho do roztrhání těla. A děkuji. Obávám se, že se nám to pouto nepodaří zpřetrhat. Dobrá, s tím jsme počítali. A co vaše část práce, pane kolego? Probíhá na výbornou. Včera odpoledne jsme paní Dostálové podali zprávu v Chlebu. Co od ostrahy víme je, že uvěřila, že je od jejího otce. No a večer jsme pak tuto informaci využili k navázání důvěry. Výborně. Takže dneska můžeme začít s poslední fází. Co chceme ví, jenom jí to teď musíme upevnit. Pokud není cesty, aby svého otce nenáviděla, musíme to provést tak, aby ho i nadále milovala. Ano, doslova ho musí z lásky odsoudit. Jdeme přiznat pravdu o tvém otci. To dnes nebude nutné. Krásné ráno. Normálně bych začínal otázkou, ale bylo mi dnes kladeno na srdce, abych dal nyní prostor vám. Proč mě? To sám netuším. Dostal jsem to befelem. Víte, je těžké, co po mně chcete. Příčí se to ve mně. Ale jsem také matka. A chci být také matkou.
Chápeme vás. Ulehčíme vám to. Já, Tomáš Dostál, kontrolor ve Vepříně vítězného lidu, přiznávám, že jsem před 15 lety opakovaně znásilnil svou dceru. Způsobil jsem jí tím psychická traumata a jiná neštěstí, za něž se hluboce kaji. To je kruté. Život prostě někdy je krutý. A váš otec se již k tomu přiznal. Ať se rozhodnu jakkoliv, ztratím sebe. Chci umřít. Na to doufám hned tak nedojde. Odveďte ji na celu a připravte propuštění. Věci mi odneste do kanceláře.